Nový ESPA zdědil veškeré know-how firmy Renault v oblasti pasivní bezpečnosti a získal pětihvězdičkové hodnocení od organizace Euro NCAP pro rok 2015. Komplexní vybavení pro zajištění pasivní bezpečnosti zahrnuje dva čelní airbagy, dva boční airbagy pro ochranu hrudníku a dva clonové airbagy pro cestující v první řadě. Pro cestující v první a druhé řadě jsou k dispozici bezpečnostní pásy s předpínači a omezovači síly. Tři sedadla v druhé řadě jsou vybavena upevňovacím systémem Isofix se třemi kotvícími body.